Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího let's play. Tentokrát to bude let's play s číslovkou 7, mám ten pocit. A co budem, ježišmarja, to je být, co budem v tomto díle dělat? Jak jsem už naznačil, tak zkusíme si to tady trošku rozvrhnout. A potom ještě uvidíme, když tak půjdeme na nějaký noční fight třeba, který určitě strašně moc vyfailím. Takže já si tady přesunu trošku trošku tu postel, aby mi nezavazala, teďka jsem mi zrušil spawn, ale co už. Tak, jak to tady plánuji? Vlastně tohle bude taková vstupní hala, jakoby, nebo vstupní hala, vstupní prostě domeček, samozřejmě nebude to jediný vstup. Bude tady nějaká pěkná cestička, tak na městíčko, uvidíme. A teď přijde to klíčové. Teď tady budou schody dolů. Ale to je také divné, to je stejně. Co to je? Soch. Au. Tak. Ne, že to povede nahoru zase dolů. No, uvidíme. No, dobře, uděláme to takto a však to nebude jediný. Prostě, abych tady měl takovou výsnostnou, výsostnou, jakože prostě na kopečku, pěkně vchod. Tak. Takže tady vykopem pěkně. Skopem to až jakoby dolů. A uděláme takový tunýlek. A pak tomu uděláme pěkný, nějaký pěkný výles. A pak tomu, a tam budou asi farmy. No, semenku. Tak. Ještě vidím, to potom nahrážu, než si tady udělám, ale ten pavon listové, tyjo, to je strašný zvuk. Skrumpáče na pavouka, proč ne? Aha, dobrý. Meč bych si mohl, aha, blbec, a meč. No, to tady ještě potom nějak upravím, když tady chci udělat ty schodiště. A vlastně to moje zázemí bude tady tak v tom údolíčku. Tak nějak bych to viděl. A sklad? Sklad, nebo něco v tom stylu, bych asi mohl udělat jakože tady takto, jakoby tady v té, v tomto, co je tady, víte jak to myslím, a nebo, když by tady byla taková jakoby kopule, místo tohoto, co tady je, v tom, že byl ten sklad, možná, uvidíme, tak nějak, nejdřív si tady udělám tohle a podívám se na to ještě jednou, abych řekl pravdu, tak jsem to moc nepromýšlel, v podstatě, jsem akorát zabil pavouka, že jsem netkal se natáčet. No a teď jsem zabil dalšího, jsem strašný pavoukověc. No, v reálu, ani moc ne. Ale tady jo. Minecraft není reál. No, možná bych to ještě o jedno. Přece jenom tady v tomto vlastně nic moc nebude, že jo. Protože já... když tady bude nějak ta cestička, tak já pěkně přijdu a půjdu hnedka zase dolů. A jo, to by ještě šlo, protože tady budou schody, takže to nebude vypadat dost takto malé. Takže to ještě je to jedno skopu, místo tohoto budou schody teprve. A stěny budou ze stone bricku možná, asi jo. Což znamená, že musím vypálit, ano. Takže tam hodíme. Ne, gravel tam rozhodně nehodíme. Tohle tam hodíme. Tak, a ještě by to chtělo uhlí. Jo, ty jo, to uhlí. No, jako jo, dá se to. Lepší než nic. Skrpem to. Až dolů. No, já se musím podívat, na jaké úrovni mám vylézt. Nebo respektive bych to mohl zastavit vlastně z druhé strany, že? Já si udělám ještě jeden pojec, ale protože to je málo. Uvidíme. Tak. Já toho koblu zase tak nemám, jo. Tož. Aha. Tak, fajn. Teďka musím si udělat prostě ještě nějaký důl. Ten taky někde zabudem. Já už tady pec mám. Tak budu mít 3 pece, proč ne? Stejně určitě budu mít jednou 3 pece. To je jasné. Tak. Ještě. A tak. Tak, no nakonec to šlo. Jo, venku jsem chtěl. Seběhnu dolů.
Mám pocit, že tady byl někdo po cestě creeper, nebyl? Už se není. To je dobře, to je jenom dobře. Au, au, sakra. jak to tady... tohle bude to úroveň. A tady na té úrovni. Tady rozhodně můžu skopat. Buď tady bude... No prostě tady bude cestička určitě. Nevím, či bude ještě obehnaná, ale určitě nebude. Tak. Vlastně to opravdu to bude jen taková... Také stanoviště, no. Tak když na lodi máte velín, tak v Minecraftu musíte mít taky velín, že jo? Samozřejmě. Tak, já to skopu celé, uvidím, co s tím potom vymyslím. Tak. Kopu to. Tak, a teď. Jo, ty schody, jestli už je mám teda, vypáleme, což nevím. Mohli by, možná. Proč nejsou stone schody? Prostě to bych fakt ocenil, kdyby byly stone schody. Klasický fail se stone brickama. Když jsem je dělal tak trošku jinak. Tak to je hodně málo. No, na něco mi to vystačí, aspoň do nějakou přestavu. Jak to bude vypadat? Zkusím dělat jenom jednu zadu zatím. Uvidíme, jak to vyjde. A jo, tak ono to vyjde. A dokonce skoro přesně. To je paráda. To jsem ani nečekal. Ne. Potom bychom si mohli někdy udělat iron brnění. Třeba kašto. Co kdybych to ještě udělal? A to bylo zase dlouhé. Chtěl jsem říct z těho. Ne z těho, z toho, ze slabu. To by bylo dvakrát delší. Toto je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, takže ještě 9 dalších kostek. To bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pocit, co by to bylo? Ne, to bylo moc dlouhé. A byl by to z toho potom ta stříčka nad tím. No, když asi ne, ale to není. Tak, a teď... Z čeho já to postavím? Ten strop... Možná stropy bych mohl dát ze dřeva. Stěny ze stombriků. Au. No tyjo, to bude potřeba, to bude strašné. No, dřeva si vezmu nějaké sídy, teďka momentálně nepotřebu, když možná časem. Tak, čup. A jedem. Počkat, jak je to vysoké. Jo, dobrý. Tak to, stačí to takto. No, možná bych to udělal vyšší. Jakoby až. Víte, jak to myslím. Jakoby až takto. A mohl bych tam možná dát schody ze spodu. No, to by zase bylo menší. Ne, nechám to takto. Však jsou dobré schody. takhle. A takhle. Ne, to je moc. To rozhodně ne. A já to asi udělám už takto. A já ty schody asi udělám 4 široké. Protože se mi to líbí a vyspím se. Tak. Poposednu si pěkně na židli. Jsem se dělal nějak shaderem. Nevím proč. Ej tyjo, to je rozmýšlení toto. Takže ono je to takové, nevím, stísněné mi to přijde. Kono to, že je to navelý. No, možná by to i stačilo. Já možná tady tohle udělám 2 široké. A tady už to rozšířím. Jo, to by šlo. Protože se chodba úzká 2 a vyská 4, to je taky divné. Trošku. Každopádně tohle budou muset skopat vlastně všechno. No, ne všechno, tady takto. A odsaď takto. Protože tam bude nějaká ta zeď, jiná. To skáče po těch schodech, to je úplně fascinující. Takže tak. To pěkně vykopem. Dáme tam ty stoubliky, až se nám vypečou. A já se tady nedostanu, tak. Vykopem tu hlínu, to tady rozhodně nechceme. Tak. Sem dám asi s tom... No rozhodně. Proč že na tím vůbec přemýšlím, tyjo. Ach je. No takhle. Vykopem to. Tak, tady budou potom stonebricky, na druhé straně to samé.
Já doufám, že už něco málo vypečeného z toho stounu. Kopem to pěkně, tak. Já jako určitě asi nafrčkám jinak, jo. To je hrozné. Dáme na konci asi nějakou adventuru, nebo adventuru, ne, jak se tomu řekne. Došel mi krumpáč, tak se to neřekne. No prostě, že půjdem zafajtit, jsem chtěl říct. Není adventura, jak jsme... Sakra. No to je jedno. Nějaký fight dáme, a bude sranda, určitě, určitě. Sadím se, že umřu. Plásnem tady tu hlínu. Nechci tady mít bublinu. Tak, ops. Co ještě, tohle skopat? Tak. Kolik máme času? Paráda, ještě zase, no. V podstatě jsme ještě nic neudělali, ale dobře. Máme 10 minut asi, no. Tak nějak přibližně. To je špatné, to je špatné. Chtěl bych víc času. No, víc času, spíš rychleji to dělat. To nejde, to prostě nejde. No. Už se těším zase na multiplayer, budeme nalávat, vždycky se dáme. Teďka tam Bertě postavil takový, no co postavil, prostě jenom vykopal hlínu a vypadá to tam prostě strašně. Asi jste to někteří viděli, to jste viděli multiplayer. Vypadá to, hej, já to fakt asi udělám. 4 široké. Co to líbí? No. Kaž, když bych to zkusil tohle skopat. Tak to. Už to vidím, tam budu dávat zase zpátky všechno. Jo, já vím, že tady jsi. Jeskyňu. Kaž. No. Pardon, posunul myš. Ty prďo. A já udělám to zatím tak, až tak posunu. Takže zase zpátky. Paráda. Prosím, stone. XPčka. Ty jo, 21 levelu. Když jsem to vzal, tak jako byl jsem chvíli v tom. Jak to jmenuje, v kejvce, ale tak jako. Že jsem těžil, jsem chtěl říct. Ale že by až tak. Jsem nečekal. Tak, dáme to sem, jo, do endu, ne do endu, co pásám do endu, vůbec, to ještě, to nehrozí, ale do nedru se asi podíváme, až přijde 1.5, protože určitě bych tam chtěl ten Smack Quartz, mám pocit, že teda, že to je, nevím, jestli si nekecám totální kravinu, ale mám pocit, že to tam bude, to nějaký ten mramor nebo co, a to bych určitě chtěl. Bude to, si myslím, docela pěkné, jakoby, pěkný nový blok Minecraftu. A rozhodně bych ho chtěl někde použít. Ještě nevím přesně jak, ale určitě jo. Takže se na něho počkám, aby se mi vygeneroval už vlastně hnedka, když začnu, jakoby, když se mi začne generovat. Ten end, ne, já proč říkám end, ne, je to nether. Je to prostě nether. No, takže bych ho tam hnedka chtěl, což znamená, že se na něho počkám. Tu 1.5. A já nevím, glowstory potřebujeme nějak akutně. Jako jo, samozřejmě krásně se s ním svítí, ale tak si myslím, že to není zase tak jako nezbytné. To přežijem. A kdybyste na tom hodně trvali, tak možná jo, ale potom bych se musel hodně daleko odbíhat na nějakým, nějakou tou surovinou, tamtou. Tamtou, co si nejsem 100% jistý, jak se jmenuje. No, takže tady to nějak, tak to uděláme. Přibližně jenom. Jakoby tak nějak. A tady... Teďka se podívám, jak je to velké. Jo, to je asi dostačující. Uděláme ten sklad. Uděláme naprosto klasický... Tři, kolik to mám? 3, to je blbý počet. 4 uděláme široký. Nebo ještě jinak trošku. Ne, takto. Takto to chci udělat. A tady bychom mohli dát možná
jednotka, jenom proto dojdu. Něco vypáleného, něco málo. Zkusím tady ještě hodit tento kobo. Aha, a ještě má docela dost kobo. No, dost kobo. No, vlastně jsem tady něco nakopal, ale tak, taky žádná sláva. Něco to ještě je. Já doufám, že nebudu potřebovat něco ničího. Jako nevím, na co bych jinak potřeboval. Ale já jsem se to samozřejmě nevyrobil a samozřejmě potřebuji kobol k tomu. Ježišmarie. No a já už je nemám. Já jsem Pako. Strašně. Říkal jsem si tohle. I když máte takové cobblestone. Nevím, uvidím ještě. No já jsem to vycraftil. Ach, tak jo. A tak kobol. To je hnedka. To je nenakopané, že jo? Furt nemám, ale hned to nakopal. Tak nějak. Tak. A teď to přijde. Ještě ne. Ještě vteřinku. Moment, chvíli strpení. Ten strop bude určitě 4 vysoký. Takhle to tady, to jen trošku předkopu. Kolik máme času, paráda. Téměř. No, teďka by to mělo být čtvrně, ne? Asi. Furt tak, furt hypnotizují ty, furt hypnotizují ty hodiny. To je strašné. Furt jako, ještě máme čas, už nemáme čas, ještě chvíli času. Jsme v půlce, ne. No co v půlce, jsme v podstatě za půlku. Ty singly budou trošičku kratší, no. Ty, já se těším na ten multiplayer, strašně. Chtěli jsme původně, že bychom dneska něco natočili, dneska úterý, ale bohužel Berťa něco má. A zase jako, nevím, natáčet jenom s teorím, bylo blbé. Tak jsme si říkali, tak jo, tak počkáme. Jenže teď nevím, kdy bude čas. Asi až sobotu. Možná v pátek. Ale jsem rád, že vlastně kdysi v druhém dílu jsem říkal, že se to nepodařilo zprovoznit. Tak jsem rád, že se to nakonec teda podařilo. A fajn je to úplně. Ale takhle to není fajn, protože já se za chvíli prokopu ven. Tady to nějak upravím. Já jsem přemýšlel, že bych udělal tady nějakou věž, jakoby. Ale nevím, jak by to vypadalo. Jo, a potom ještě, že bychom udělali takto schody a že by šli zase dolů. Takže to zaskopu. Jakoby dál, že vedli, tady by to bylo zastřešené, tady by byly dveře, tady pěkný farmičky. Jo, přesně tak. Takže v podstatě budeme pod zemí. No. Takže jak to tady udělám? Protože já, když tady kopnu, tak už jsem v podstatě skoro téměř venku. No, tady už jsem venku. Dobře. Tak já to vykopu a uvidím, jak jsem na tom. Nevím, jestli koukáte na Pedra, ale Pedro teďka, když přistavil ten sklad, tak se mi to taky docela líbilo. Takže bych udělal něco podobného, ale v menším provedení. Jinak určitě se koukněte, Pedro má parádní videa. Teďka dosáhl 70 tisíc, na což mu, no za což, k čemuž mu gratuluji. A doufám, že ještě dlouho bude točit videa. A nebojte, já budu taky dlouho točit videa. Ale mám takovou jednu věcičku, se kterou se vám svěřím až někdy, až na to bude vhodná chvíle. Jakoby nebude to konec s tím Minecraftem, ale bude takové něco takového. Určitě se té informace někdy dočkáte. Tak, jsem si zívil do toho, jak jsem spal, pěkně. Mám si nějakou torčku, já nevím, jak to jde vidět, protože já na monitoru vidím, ale když jsem se potom koukal na multiplayer, na YouTube, vlastně, no prostě tam v jedné části, tak normálně jakože na videu jsem to viděl a na kompu ne, teda na YouTube. Protože já nevím, no. Bum. No a jsme bez krumpáče, opět, klasika. Jo, mohlo by se tady pálit to železo. Tak furt běhám nahoru, ale jo, to je také, nevím, také zvláštní. Já mám to železo. Tady. Pěkný věnec, že? Nevím, jestli jsem mohl víc trošku.
Tady mám jenom to jedno. Co ne, tak ne, škoda. Ne, nebudu čekat. Jsem říkal, počkám si, v pohodě. A připravím si všechno. Ještě se není na co čekat. A sem přihodím ještě ten kobl. A už mám kobl docela dost. Nakonec. Ne. No to nemám nic stíc. Ani čím skopat to nemám. Já mám to jedno železo, mám. Do, jo, aha, dokonce jde. Tak to je v pohodě. To je paráda. Vezmem, možná mám někde nějaké tyčky, ale co už. Jo, já jsem chtěl dva krumpáče, ale proto jsem čekal. Tak nic. No tak. Už. Tak ještě počkáme na to druhé želo. Doufám, že to přežijete. A my už máme zase hodinky. 20 minut za námi. Skoro, možná. Ne, možná bych měl začínat stopky na mobil. Začít používat. Strašně vynechávám slova. Takže pokud jste někdy něco nepochopili, doplňte si tam slovo a pochopíte to. Tady jako ode mě. Kdybyste něco nepochopili. Co už se může dost... Dost... co je dost možné, tak jsem to chtěl říct. Tak, vykopám to tu. Šupky, dupky. Ano. A ještě tady. No a potom to zvenku nějak, na které upravíme. Nejdřív jakoby to udělám zevnitř a pak teprve zvenku, abych věděl jakoby ty rozměry. Ještě tak si pěkně to, tak je takový ten programek, tam napíšíte radius, nebo poloměr, a on vám pěkně udělá kolečko v Minecraftu, tak asi tak pod něčím takovým bych si potom udělal kolečko pěkně. A udělal bych kolem toho takovou věž. A možná by to mohlo vypadat jako silo, jakoby prostě, že je tady nějaké, že jsou tady ty suroviny, že v tom něco je. To by taky nebylo špatné. Ale silo by mělo být z iron bloku, a to nehrozí. Já bych to tak řekl. No, dáme sem tento blbost. Teda dáme, vykopem. Ne, tak. Skopeme to. A tak. Tyjo, tady toho je. To zase bude koulu. Co s tím? Že bychom vypálili nějaký kobl? Řekl jsem předtím kobl nebo koul? Sakra, nevíte? No víte, vy jste to viděli, já jsem to neviděl. Já se skoro neslyším. To je to. To je fakt úroveň, to je strašné. Jo, ale já budu muset vykopat ještě tady bylo, že? Já chci, aby se mi ty truhly dali otevřít, případně. A jsem venku. Haha, sakra. No, pojď. Teď co to tak vrčí? Slyšíte to? Nebo to slyšíme, ne? Asi ne, snad, doufám. Co ještě? Jo, kopu. Kopat. Chtěl jsem kopat, ano. Je takové dlouhé. Já jsem to chtěl víc do kulata. Kolik budu potřebovat beden? Já nevím. 1, 2, 3, 4, 4, 16, 32, já nevím. Když zaběhnu sem. Jakoby dozadu možná trochu prostoru mám, ale spíš to udělám tak, že bude takové kolečko, takže to ještě trošku schopu. A jedno, jakoby to ještě posunu, nebo prodloužím, abych tak řekl. O jedno to ještě prodloužím a potom bude také kolečko, no čtverec, nevím jak to mám říct, a potom tady by vedla takto ještě někde cestička a tam by byl takový ten, víte, když máte 4 dvojbedny toho cobblestoneu a nemáte je kam dát, tak je tam. To by možná šlo. Ty musím vypadat dobře zvenku. Oh. Nechám to tak. Ne. To vypadalo hnusně. To nechceme. Ani já to nechci, ani vy to nechcete. No jo. Já myslím, že ne. Jo, tady to vlastně. Tady není co kopat, když tam nic není, že? No jo. Zas máme 30 a zas není nic, nebo 30, jakoby 25 minut a prostě. Ani jsme neudělali. Já fakt nevím, jako, jak to mám dělat.
A na to přijdu. Slibuju, že na to přijdu. Jo? Tak jo. Paráda. Jsem se říct jinak slovíčko. Pardon. Asi ještě si odkašlu. Tak, tak. A to ti slyším jak chrblu, ale necítím to. Nevím, no, jo. Třeba Gogo, že jo, natáčí s webkou. Což nevím, jestli můžete u mě čekat, možná někdy časem. Ale hlavně, já nejsem vůbec pěkný, takže... Ne, já jsem nádherný, tak totiž, tak jsem to chtěl říct. Ano, jsem narcista. Což... Ne, nevím, hlavně je to editace navíc a teďka... Nevím, moc, zatím to moc jako... Ne, že nestíhám, ale... Čas o peníze, no. Tak nějak. Nička, takže... Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm to bude. To bych mohl taky vykopat tady. Příležitostně, když jsem tam. Točka bude tady. Kolik jsem říkal? Sakra. Raz, dva, tři, čtyři, osm. Že by to bylo osm a jedna délka totiž. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Dobře, nebude to osm délka. Tak to bude takový šišatý. Šišatý čtverec, ano, přesně. To bude prostě šišatý čtverec. Ne, nebude to kosoštorec. To by se dělal blbě. Bude to prostě šišatý čtverec. Jo, to je jasné úplně. Jak vlastně... Třeba oval je šišatý kruh. A taky to není... Ne, nevím, kružnice. No, kruh, to je jedna. Ne, proč kopu dál, tyjo. No, tady to bude takto. To určitě. To víme. Pedro. Ne, dobře, nebudu krást cizí hlášky. Musím si vymyslet nějakou svoji. Jinak. Jo, to je pěkná hláška. Třeba Bertěsova hláška. Kde jste? To je fakt hláška za všechny prachy. Ach jo. Kde jste? Fakt se těší na multiple. Dal bych si ho zítra, ale jenom zítra, jelikož musíme chodit na koncerty, jakože v rámci hudebky. Tak jdeme zítra a určitě si to užiju, pak vám určitě řeknu, jaké to bylo. Spíš všichni tři vám řekneme, jaké to bylo, jestli teda půjdeme všichni tři. Teoreticky asi jo. A, takže zítra nevím, jak to budeme stíhat. Potom máme ještě zkoušku s kapelou, takže to taky nevím. Vy to asi nevíte, že? My to všichni tři jsme v kapele. V jedna. Tyjo, to jsou to také. Někdy dáme talk s klukama a řekneme něco o sebe. Teď to nebudu nějak hrotit. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tady už bych udělal tu chodbu, jakoby. Jakoby tu takovou tuto. Bude se jenom dva široká. A bude taková prostě nenápadná, no, aby byla. Bude prostě tak. Tak. Tady bude potom stone, nemám u sebe? Mám u sebe stone, tyjo, já jsem vybavený na všechno. A ten sklad, nevím, jestli bude ze stone bricku, nebo z čeho. To ještě vymyslím. Já možná asi trošku pohraju tentokrát za kamerou. Jelikož opravdu jsme v podstatě nic nevzali. No a, počkej. Tady je bedna. Takže tak to, tady budou takové ty prostě cobblestone, hlína a takové. A třeba, jestli se na to najdu nějaký čas, tak to vždycky třeba přeneslo tady do těch nějakých beren, do těch operačních, bych tak řekl. Jo, to bude dobré. Já si myslím, že tak kdykoliv se to dá jak prostě zbourat a tak, že jo. Takže tady bude stěna, tady budou, jak to bude, když bude tady, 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 ne, počkej, jak to vychází, tady truhla, tady truhla, tady truhla, tady mohly být PC, tady truhla, nádherně jsem to vymyslel, smíla se, jo, to je právě, když takhle ze skladu vidíte, jako jestli se vám slíbá, nebo ne. tak jo, myslím, že jsme, kolik jsme vlastně spali, netuším. Takže já to do příště tady trošku udělám, ukážeme si to pěkně, jak to tady krásně bude úplně pasovat. Ještě popřemýšlím, jaké materiály použiju,
a teď máme tmu, to znamená jediné, teda, no, to je dvě věci, to znamená, že se budeme vyspat. A tou druhou věcí je, že já se s vámi pro dnešek, pro tento díl, no vlastně pro dnešek loučím. Jsem strašně vděčný, že jste to video viděli, že se na něj koukáte, že vás to doufám baví. A pokud tedy tak, tak určitě zanechte like. Pokud nemáte, dejte si odběr, bude tady videí habaděj. A napište nějaký pěkný komentář, byl bych velmi rád. A já se s vámi loučím. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!